Takže dobré odpoledne, vítám vás na dnešním grilování. Máme další interpelace, poslední před létem, takže jsme zvolili takový letní formát, takže tady vás budeme trápit vůní, ale po představení se nebojte, budete pozváni na grilování, tentokrát ochutnávání masa, nikoliv politického, ale skutečného. Máme 4 úžasné letní hosty. Tématem dnešního dne je umění grilovat, občas být grilován a občas někoho grilovat, takže poprosím 4 lidi, kteří jsou v tomto experti. První z nich je Barbora Tachecí. Mnoholetá novinářka, žurnalistka, významná osobnost českého moderátorského života. Děkuji moc. Počkejte, já to mám složité. Dobrý den. Pojďte dál, prosím. Tak, dalším hostem, abych nepopletl pořadí, máme Alexandra Vondru. Známá postava už od Charty 77. Čau. Ahoj, prosím, posaď se. Tady jo. Ano, hned vedle paní Tachecí. Potom máme Vladimíra Poštulku, což je známý labužník, který je expert na grilování, trošku jiné než politické. Tak, vítám vás, prosím pěkně. No a naším posledním hostem je David Rád. Opět není potřeba představovat. Člověk, který umí grilovat v interpelacích, nejen divadelních, ale zejména těch poslaneckých. Děkuji, že jste přijal pozvání. Prosím, musíte se trošku sešoupnout, protože máme málo prostoru. Tak zatím začneme obecnou otázkou. Jaké to je ztratit svoje soukromí? Byli jste všichni respektovanými osobnostmi ve svých oborech a najednou se dostanete do veřejného prostoru, kde se vás může napíchnout na rožeň téměř kdokoliv. Každému z vás se to pravděpodobně stalo. Jak je to pocit? Stojí to za to vůbec? No, začneme u vás. Tak u mě to bylo úplně nejhorší, myslím, ze všech dnešních hostů, protože já jediná jsem byla grilována zadarmo. Zatímco ti ostatní byli grilováni v důsledku toho, že přijeli funkci, za kterou byli placeni. Aha, takže vás grilovali a ještě vás za to nikdo nedal bolestný. Přesně tak. Litujete toho? Čeho? Že jste se pustila na tuto dráhu, že jste se nedržela věcí víc ústraní. Ne, ježiš, vždyť já nic jiného neumím. Takže občasné grilování je vám... Patří k tomu. Patří k tomu. Je vám to hodně nepříjemný, nebo už jste si zvykla? Já jsem někdy doopravdy tak klasicky, jak se hezky česky říká, face to face grilována nebyla. Já jsem byla grilována způsobem, že se mě nikdo nic nezeptal a všichni o mě psali. To je hodně nepříjemné, ano. Jak se s tím vypořádá člověk? To jsou léta cviku. Léta cviku. Co Alexandr Vondra, co byste poradil politikům nebo aspirujícím lidem na veřejný prostor, jak se obrnit proti tomu, co se stalo třeba Barbora Tachecí, nebo konec konců vám, nebo víceméně asi každému? Tak já nevím, jestli je na to nějaká rada univerzální. Každopádně jsou dvě věci. Jednak je ztráta soukromí a s tou myslím každý z nás, i Bára, museli prostě počítat. Jako je to nepříjemný. Grilování asi k tomu, aspoň k té naší práci patří. Napíchnout si na rožeň, ale nemyslím si, že by tam patřilo si nás tam napíchnout, jak si tak říkajíc. Takže je někdo posloucháván a natáčen na každém kroku, to si myslím, že překračuje ty hranice a limity. To každopádně je za hranou. Ale to, že prostě jsme nějakým způsobem nasvíceni, mě to osobně nějakou radost jako do dneška nedělá, ale je to asi daň za tu práci, kterou jsme si vybrali a jsme-li veřejní činitelé placení z veřejných prostředků, tak musíme počítat s tím, že o část toho soukromí nějakým způsobem přicházíme. Jedna věc je, když se novináři zajímají standardně a každému měří stejným metrem, ale občas se stává, jste to mnohokrát komentoval, že jsou to grilovačky na objednávku, ať už politickou nebo podnikatelskou. Ale to patří to k tomu, že ta média jsou dneska těžké situaci, zejména ta tištěná, protože jim tam inzerce jim spadla z krizi asi o 30%. A za druhé jim vypadla, myslím, celý jeden čtenářský segment. Jo. Já mám 3 děti, kteří vědí o
tom veřejném životě první a poslední, ale prostě ta generace dneska od 15 do 25, možná do 30 let už, já jsem neviděl v rukou, že by měli noviny. Jo, oni jedou prostě všechno přes internet, ty náklady brutálně klesají, teď my jim zdviháme ještě DPHčko, že? Tak myslím si, že kromě té nezávislé žurnalistiky, kterou já si ještě pamatuju z doby samizdatu, tak je dneska prostě celkem běžná placená kampaňovitá žurnalistika a nebo jestli je to vůbec žurnalistika, prostě práce na zakázku a to samozřejmě je špatně, nebo aspoň je dobré rozlišovat mezi tím, co prostě je to svobodné slovo, ten střet názorový na straně jedné a co je prostě nějaká zaplacená PR-ová kampaň, ať už s tím plusovým nebo minusovým znamínkem. Co vy? Já jsem to zažil v podstatě jenom velmi krátkou dobu, když jsem byl předsedou Rady Českého rozhlasu, takže moc zkušeností s tím nemám, ale něco přece jenom o tom vím, protože se s tím setkávám dnes a denně kolem sebe. Mě na tom vadí snad jenom to, že když se už grilluje, tak se má umět grillovat. A to bohužel nevidím. To setkávám se velmi často s velmi neumělým grillováním. Především zásada taková zní, že před grillováním se to maso musí naložit nějakou dobu, marinovat přeneseným slova smyslu, tedy měl by ten novinář nebo ten, kdo chce grilovat, něco opravdu vědět o tom a to bohužel se tím se setkávám velice, velice málo. Grilujou se lépe šťavnaté kousky nebo spíš ty suší? No tak samozřejmě ty šťavnaté, ale není to podmínka, dá se obojí. A ještě existuje, že přesušený maso, kdy je toho moc? No tak když ho špatně namarinujete, když dáte do té marinády sůl například, která z toho masa vytáhne tu vodu, tak pak je to maso tuhé, takhle to je vždycky. Solit se má až těsně před grilováním a nejlépe je krystalická sůl mořská, ne ta. Ne ta česká, jo? Dobře. Pane Ráte, jak vy jste grilován, za chvíli se dostaneme k tomu, jak grillujete. Jak vy to snášíte? Tak jak jsem tady slyšel, tak bych se měl osolit. Mořskou solí s tou krystalickou. Ale víte, já jsem tak často grilován a to je v té politice asi normální a kdo je víc vidět, je víc grilován, samozřejmě ten přitahuje víc tu pozornost. Když někoho provokujete, zase si trošku koledujete o tom, že vám to bude vracet a že tedy někomu stojí za to vás grilovat. To je taky spousta politiků, kteří nikomu nestojí za to, aby je griloval. Takže je to vlastně lichotka. Takže já mám pocit, že spíš patří mezi ty, kteří stojí za to, aby je někdo griloval. Tudíž mám pocit, že jsem často už well done. Už tam není ten prostředek. Už tam není, začínal jsem jako rare, pak medium a skončíme všichni pak jako takové to spálené maso. Tak. Někdo dřív nebo později, to tak v té politice bývá. Málo kdo má takové štěstí, aby měl tak silnou hroší kůži, že všechno přečká. Myslím, že jakým typickým příkladem je náš pan prezident, který byl tolikrát grilován a přesto, jak si tu politickou kariéru absolvuje naprosto de facto v té hvězdné podobě až na posty nejvyšší a vydržel to. Takže někdo to nevydrží, slabší povahy podlehnou, silnější projdou. Dobrý den, nesu pití. Už jsme mysleli, že jste to zapomněli. Jde pak, aby vám toho grilování nevyschlo. Tak. Já vidím na vašem táčku popelní. Ano, ano. A táži se. Chcete grilovat tabák? Ne, ptám se jenom, mě bylo zakázáno tu kouřit, tak vy jste mi povolila. Ano, já jsem vám to teď povolila. A já nemůžu. Vy taky. A to bych já to zakázal. Abyste se neugrilovali potom, abyste měli zase další frontu otevřenou. Já si myslím, že pan inženýr Tomáš Sedláček tohle udělal naprosto schválně v momentu, kdy dobře ví, že si pro ty cigarety již nemůžeme dojít. Tak, vidíte to. Já mám jenom dvě tady. Nejenom jednu, Báro. Dáme si na půl.
Občas není třeba grilovat, stačí šikovně nastavit. No ale jak vy přece mnohdy grilujete na interpelacích, nikoliv tedy divadelních, ale těch poslaneckých. Přitom mnoho lidí, kteří vás znají osobně, mě opakovaně povídala nebo vyprávěl o tom, jak jste ve skutečnosti hrozně milý člověk. To je omyl. Nejste milý. Ne, je to pro vás přirozený, nebo to bylo něco, co jste se musel naučit, ať už to jedno nebo to druhé? Tak samozřejmě politika je trochu divadlo, jako když učíte na vysoké škole nebo kdekoliv, je to trochu divadlo, že jo? Říká se, že nejlepší vysokoškolští nebo obyčejně i středoškolští a učitelé z základní školy nejlepší jsou ti herci, ty histrioni, kteří strhnou pozornost. V tomhle jsem měl trochu výhodu, protože já jsem dlouhou dobu učil na lékařské fakultě a samozřejmě tam ty lidi musíte zaujmout. Tak tam jsem se tomu trochu naučil a samozřejmě ta politika, zvlášť třeba ty interpelace a vystoupení v parlamentu, to jsou svým způsobem takové etidy. Tam nejde jen o to, co sdělujete, ale jak to sdělujete, aby si toho někdo všiml, aby to někoho zaujalo. Spousta lidí říká spoustu zajímavých věcí, ale říkají to tak nudným a nezajímavým způsobem, že si toho nikdo nevšimne. Dobře, ale pak je zase druhý extrém, když už se to třeba přežene, je to agresivní, arrogantní. Kde je ta linka? Pro vás osobně, kde už je to hrubý urážení a kde je to, řekněme, politické divadlo? Tak to je samozřejmě strašně individuální a rozhodují pak občané, voliči, pro každého je ta hranice někde jinde. Samozřejmě záleží, jestli toho člověka máte rád. Nemáte rád, je vám sympatický, nesympatický. Když to udělá někdo, kdo je vám sympatický, tak mu tolerujete skoro všechno, i když někomu jde a dá mu třeba pěstí do nosu, tak to omluvíte. Když je vám nesympatický, tak mu neomluvíte ani třeba jemnou narážku, decentní vtip. Čili hodně je to právě v tom hrajou roli takové ty subjektivní soudy a samozřejmě pro mě osobně ta hranice je hodně široká, mě nevadí, když lidi, řekněme, v té politice, v tom, hlavně na té parlamentní půdě nebo klidně na zastupitelstvu města, kraje, klidně používají expresivnější výrazy, dělají si legraci, dovedou být sarkastičtí, ironičtí. Myslím si, že to k té demokracii patří a že to tam musí být. Samozřejmě nemám rád, když se tam přehání vulgární výrazy, a nebo když se samozřejmě začne nabádat k nějakému násilí nebo něco takového. To už si myslím, že je ta hranice, za kterou nesmíme jít. Je taková krásná scéna z jednoho mafiánského... Na zdraví. Je jedna krásná scéna z toho mafiánského filmu, kdy tam přijde postava s kulometem, vystřílí celý klan a řekne it's just business, nothing personal. Jinými slovy, je to jenom business, neberte si to osobně. Do jaké míry je to třeba si nepustit k tělu, ale zase, když někdo, že jo, vaše jméno skloňuje ve všech možných pádech, jak se odtělesnit od politického já nebo veřejného já a udržet si rozumnou představu sám o sobě a nevzdat to? To je na mě strašně složitá otázka, takhle já o tom nikdy nepřemýšlím, ale můžeme to pak rozebrat. Já jenom, jestli smím určitě, něco poznamenávat jistě, taky k tomu, co tady padlo. První, co mě zaujalo, je, když Saša Vondra řekl, že tady proběhly placené kampaňovité novinařiny. Já si myslím, že to je stejně scestné tvrzení, jako říkat, že celá vláda je škorumpovaná. Já upřímně řečeno za sebe nevím, kdo kdy dostal zaplaceno za nějakou novinářskou práci. Opravdu to nevím. A jestli to ví ministr obrany, tak by nejvíce prospěl novinařině a této zemi tím, kdyby to zveřejnil a případně se to řešilo až v nějaké jiné rovině. Rozumíte mi, Sašo, jak to myslím? Takže takové, jako byly tady placené, jako... O čem víte placené? Tak byl to dojem, nebo na to máte nějaký konkrétní příklady? Já nejsem vyšetřovatel z týhle ty věci a rozhodně tady nechci na někoho ukazovat prstem, ale jsem hluboce přesvědčen o tom, že část prostě z toho, co se v médiích způsobem, jak se to prezentuje, jak se to ukazuje, prostě není jenom výsledek nějaký debaty v redakci, ale i dalších vlivů. Já tomu
jsem o tom hluboce přesvědčený. A to, jako, já teď nechci, jako, odlížím prostě od své vlastní osobní zkušenosti. Jo. Ale tak, jak to sleduju dlouhodobě, tak si myslím, že to prostě žádná nevinná panenka není. Pane Pošku, co vy na to? No já musím bohužel říct, že i mně osobně bylo dvakrát, třikrát nabídnuto, abych za určité dosti slušné peníze napsal něco proti někomu, ale byli to vždycky lidi, který jsem neznal, který prostě přišli z jakési agentury, takový prostě anonymní nějaký, který už nikdy ani mi nedali telefon na sebe, řekli, že se ozvou. Takže to jsou vždycky takové věci, které nemůžete dokázat. Mm-hmm. A vidíte, to máte v tak nevinný branži, jako je co? Ne, já musím říct, k tomu něco... A paní Tachycí, vy jste nikdy se s tím nesetkala, mezi kolegama se nepovídají takové věci, že kdo je kým placený a zaplacený za jaký článek. Já kdybych vám řekla, pane Sedláčku, co se mezi kolegama povídá o vás, co se mezi kolegama povídá o kolegovi Vondrovi, kolegovi Rátovi. O mě se nepovídá nic. Jaký dojem já jsem za ta léta, kdy sleduju politickou scénu, jaký pocit, jak se to hezky řekl o těch novinářích, za léta pozorování. Mm. Za léta pozorování, k čemu jsem dospěla, tak kdybych to popsala, tak by to byla slova natolik expresivní, že by nám to asi vystříhli tady. No je to přímý přenos, takže vystříhnout se možná přepípat. Můžete to říct? Ale ještě ani po desátý. Ne, skutečně jde o to, že je strašně jednoduché říct, že prostě mám z něčeho nějaký pocit. A pak strašně složité. Ne, ale tak jako na tom trhu se tady pohybuje, řekněme, nějakých asi nejméně 20 lobbysticko-PR-ových firm. A prostě kdyby to tak nebylo, tak oni pravděpodobně by jako neměli důvod ke své existenci, nebo by prostě zanikli, že? Protože by neměli žádný příjmy. Já myslím, no. Že je zbytečné se do tohle pouštět, no, protože já nevím, kdo ty lobbystické firmy platí. Pane Ráte, máte též ten dojem, že média jsou, teda tak to je hezký, teda média obvinují politiky z toho, že oni jsou korumpováni a skorumpovatelní a korumpují a politici dělají to samý, zatím nikdo se zatím pořádně sednout nikdy nebyl, tak co si o tom vlastně máme myslet? Tak, vy jste ekonom, víte, že žijeme v tržní společnosti a že všechno má svoji cenu. A to platí i na média. Samozřejmě, že je složité v dnešní době hledat objektivní médium, protože je vždycky na něčem závislé. V tom, řekněme, nejlištějším rozměru je závislé čistě na osobním dojmu toho redaktora a redakce, takže někomu, jak jsem tady už předtím říkal, někdo je sympatičtější, někdo méně sympatický, s některými názory souhlasíte, o někom se prohlásíte, že je pitomec a máte chuť mu to vrátit. To i ti novináři, jsou to lidé a mají normální lidské názory, lidské prožívání. A to je ještě ta, řekněme, dobrá rovina, čili proto třeba většina médií, a my si myslíme, že většina médií je pravicových, protože většina novinářů tíhne spíš k té pravici a my máme pocit, že jsme takový jako utlačovaní ty levicové názory, že ta pravice jaksi dominuje v těch novinách, ale to je, řekněme, na té úrovni těch názorů a postojů těch jednotlivých novinářů, editorů. Takže a Saša Vlda to má jednodušší. Má to v podstatě ta pravice. Máte ten pocit, že to máte jednodušší? A ještě, abych to dopovídal. Ještě, ano, jestli můžu. Takže to je samozřejmě ta lidská věc. Ta ještě, řekněme, pochopitelná. A pak je to tržní prostředí, že ty média někomu patří. Většina médií je někým vlastněna. Něco má pan Bakala, něco má někdo ze zahraničí. Samozřejmě ti vlastníci mají určitě taky nějaké své cíle, názory a často jim to není lhostejné. Pak máte inzerenty. Samozřejmě celá řada významných inzerentů v těch médiích mají také nějaké své názory a určitě to leckdy zkouší uplatnit zase třeba přes ty editory a další a někteří větší silou, někteří decentněji. A v neposlední řadě je tam určitě se objevují, ale to myslím, že jsou spíše jednotlivé případy, kdy skutečně ty PR agentury mají nějaké kamarády, kteří píší nebo někde něco dělají a řeknou mu, hele, já mám klienta, když napíšeš článek v jeho prospěch, tak oba v podstatě na tom jak se to hlídá? Pane Poštulko, jak se toto hlídá ze stran rady? Jak si to hlídáte vy sama?
už jenom sama existence PR agentur je prostě evidentní, že tady něco není v pořádku. Já vždycky, když jdu Panskou ulicí, tam bývala vinárna u PRistů, kam jsme chodili. A tak si vždycky jako řeknu, ano, dneska jsou to PRisti, jo. Dřív, tehdy ty mniši PRisti sloužili prospěšné věci. Dneska PRisti prostě jsou zaplacení na to, za to, aby lhali. Já dostávám každý den strašnou spoustu materiálů od PR agentur, kde se mě snaží prostě něco namluvit, co není pravda. O restauracích, o kuchařích a tak dále. Pardon, samozřejmě to škodilo, a většina novinářů, kteří si prostě nedají tu práci, tak to přeberou a otisknou. Já vás malobistická skupina. Ano. Dotazy od diváků. A výborně. Děkuji. Prosím. Děkuji. Může vám ještě někomu něco nabídnout? Děkuji. Cigaretka. Děkuji. Ne, dobře. No mohla byste přijít. Počkejte, teď mě to došlo. Abychom vás nezlobovali tady úplatky cigaretovými. Chvilku nekuřte, škodí to zdraví. Tak, mám tady názor doktora. Říká se, že nejlepší obrana... A teď vlastně napadá, že žádný novinář neodešel z novin kvůli tomu, že by byl usvědčen z toho, že by si bral peníze. Stejně tak jako málo který politik odešel. Tak to je trošku blbý, ne? Tady se jedni osučují z toho, že ty druhý to dělá špatně já a za peníze. Já si myslím, že tohle je, jako, že takhle tímhle způsobem se přetlačovat je nesmysl. Já jsem tady jediná, kdo tím skutečným novinářem v tom poli, o jakém jde politikům, je. A nemám pomyslu vůbec, protože ani nemohu vzhledem k tomu, co vím, se zastat všech novinářů. Ale snad bych vám mohla říct, jak opravdu, až doopravdy novináři, jako jsem já, a takových jsou desítky a píšou do těch nejvlivnějších médií, o čem doopravdy jde. Takže primární zájem je, aby vaše rozhovory, vaše články, vaše pořady byly úspěšné. To je to nejdůležitější, protože dobře víme, že v momentu, kdyby nebyly, tak vysílatel noviny vaše angažmá zrušil. Za druhé, nestalo se mi v průběhu řady let, aby mě politici úplně jedno z jakého tábora střídavě nenapadali z toho, že jdu proti nim. A oba ty proudy jakoby pod čarou mi říkali, co z toho asi tak mám. Oni mi to nikdy neřekli takhle přímo, to se nedovolili, ale byla to vidět... Škodolibou radost. Ale je to takhle. A potom třetí, pokud jde o PR agentury. PR agentury tady především vznikly, prosím vás, proto, aby prolobovávali v médiích zájmy politiků. Takže oni to byli, kteří si zadali zblbnutí těch médií. Tam to začalo. A pak začaly samozřejmě ty lobbysti různým způsobem atakovat novináře a nabízet jim možná i peníze, nevím, protože s lítostí říkám, že mě nikdo nic nenabídl. V každém případě vím jedno, že pokud by Mladá fronta, jmenovitě zástupce šéfredaktora Jirka Kubí, přišli jednou jedinkrát na to, že rozhovor jsem vedla pod vlivem jakékoliv PR nebo lobbystické agentury, tak by se mnou skončil. Takže to je život můj jako novinář. A nehledejte v tom nic víc. To je... Ještě? Rozhodně to nebylo myšleno tak, aby Bára si to brala osobně, protože já si myslím, že Bára tu práci dělá dlouhodobě dobře. A všichni víme, že měří naprosto všem stejným metrem. Je prostě v tomto o tom ta má poznámka nebyla, ale když si to fakt vezmete prostě z jiného soudku, jenom typicky jako příklad, jo, Davide. Tady, já jo? Jsem rád, že nám děláš reklamu, prosím tady, tě, Alexandře, poprvé, že nám ukazuješ náš středočeský magazín. Po druhé, prosím, David Rád, po třetí, potřeba, aby Rád, po se s ním všichni seznámili. Ještě jsem tam asi David, třikrát. David, ne asi, my jsme to počítali. Tak čtyřikrát. Ne asi, normálně 15krát. 15krát. Jo? Já jsem myslel, že jenom 14krát. Vytáhnout tohle, jako vydává ministerstvo obrany. A najdi tam prostě Sašu Vondru, tam prostě není. Jako fotka. Protože tam, kde je, ty ale jsou protože doma. Nic neděláš, Alexandře. Kdo nic nedělá, nemůže být nikde vidět. Co?
když tam jsou fotky z toho, že otvírám nově postavenou nemocnici, tak se vyfoť z pandury, nebo s těmi padáky od Kalouska, které se neotevírají. No, to by ti asi moc nepomohlo, čili ty tam nemáš, ty tam, vy jste tomu zvýšili. Počkejte, abychom se tady negrilovali navzájem. Panu Rátovi bych mohla říct, že on by se také místo tady v obětí s kýmkoliv mohl chodit z výsledky nějaké veřejné soutěže na dostavbu řádu miliard, kterou vyhrála firma, která není stavební. Že? Ale prostě to se stalo vám. To se mi nestalo, protože to přesně bylo to, že média to posunuli nám, ta firma už tu nemocnici skoro postavila, tak promiňte, tam se novináři dosekli. Já tím chci říct, že když hledáte investora, nebo jestli chcete, já s tím nemám problém. Pojďme se dát 3-minutový záběh. Když hledáte investora, tak hledáte někoho, kdo má peníze a nemá zedníky. A novináři se diví, že nehledáte zedníky, když hledáte bankéře. Pane hejtmane, já tady nechci mluvit o jedné kauze. Já chci říct, že všichni, jak vy, tak pan ministr Vondra, máte prostě v něčem máslo na hlavě. Promiňte, nechte mě domluvit. Zatímco pan ministr Vondra se svým máslem na hlavě pochopitelně nefotí, ale či se nefotí vůbec, tak vy se fotíte... I s máslem na hlavě. Vy se fotíte prostě s něčím úplně jiným a děláte ze sebe jakoby nádherného, skvělého, bezúhonného politika. Ale on to tak není... Kdybych já říkala o tom, co si myslím, že vím, protože vy byste to věděla, to byste je dávno usvědčila. Tu argumentaci, protože to je taková rátovština. A dostala jste mě ven z politiky, kdybyste to skutečně věděla. Jenže vy si to možná myslíte. A to je právě to, co jste tady před chvilkou kritizovala. Takže nedělejte to, co jste tady před chvilkou sama kritizovala. Já to nedělám, pane hejtmane. Problémy a vaše máslo na hlavě bylo mnohokrát publikováno a nic se neděje. Stejně tak, jako se ví, že váš zástup, počkejte, váš zástup před, moment, můžu to doříct? Jako, víte, my jsme si v této zemi zvykli na to, také díky sociální demokracii, že vlastně je, že je dovoleno vše. Takže třeba tady v Praze, kde samozřejmě, jsme... Samozřejmě, my za to můžeme, v Praze tady vládne 20 let ODS, ale může to sociální demokracie. 20 let tu vládne ODS, co čert nechtěl, dneska je náměstkem primátora pan Březina. Abychom tady neřešili politické věci, tohle opravdu nechceme. O kterém bylo mnohokrát napsáno, že je nejen stíhán, dnes už vyšetřován pro trestný čin a prostě nic se neděje. Není to ve vašem zájmu tohle vyřešit? No, když jeli problém, tak vy byste měli být ty první, kdo... Ale to je přece celá série věcí. My se musíme podívat, že další náměstek pražského primátora, tentokrát z ODS, je také stíhán. Ale to také stíhán a také vyšetřován. No ne, tím chci říci, že bohužel v české politice se neustálilo pravidlo, že když je někdo ve velkých problémech, tak odchází. Typickým příkladem je tady Saša a Promopro, prostě tam je jednoznačně, dokonce tady je usnesení sněmovny, že by měl být odvolán a neděje se nic. Zatím není obviněn, ale Březina je obviněn, chápete to? Vemte si z čeho. Z čeho? Řekněte, z čeho je obviněn. Ježiš, já nevím, je trestně obviněn. Počkejte, ale to... Z podvodu. U nás bohužel, ne z podvodu, není z podvodu. To se mělíte... Já nechci tady působit jako advokát někoho, kdo tu není. Za druhé, prosím, seznamte se, co mu je vyčítáno a co je předmětem trestního stíhání. Z mého laického pohledu, co o tom vím z novin, tak je to po mém soudu téměř bagatelní záležitost. Odstoupil byste, kdybyste viděl podobný problém? Nebo dočasně pozastavil činnost třeba? Já vám můžu říct, že v českém prostředí neodstoupil, protože proč? Tady se odstupovat nevyplácí. Tady kdo odstoupil, prodělal. Prostě protože vidíte jak tady... To, ne, promiňte, ale to je... Promiňte, já myslím, že odstoupil, to je ono.
to začíná, odstoupil Václav Klaus, když se objevily problémy s těmi sponzory, s těmi Lájoši Báči, neodstoupil, je dnes prezident republiky. Odstoupil pan Topolánek s Dalíkem, když se objevily ty aféry, neodstoupil. A takhle to můžeme brát. Saša Vondra tady je, když je tady usnesení. Takže tak protože neodstoupí jiný, tak neodstoupí tak ani vy byste. Já říkám, že každý uvažuje tak, že když to někdy potká jeho, a v té politice se může stát, že to potká každého, tak si řekne, tak já bych teď měl udělat gesto, když přede mnou 30 dalších, kteří dělali daleko horší věci, gesta nedělali. Přesně tak, vy byste to měl udělat, ano. A nebo nevím konkrétně ano. Vás, jo, ale proč Václav, ne? Ano, přesně proč jste ne? To řekl. Václav Klaus může zůstat, Topolánek mohl zůstat, Nečas zůstat, ale ten má odstoupit. To je přece dobře, špatně. Tak kdy je ta správná hranice na to říct, sorry, prohrál jsem to, byl jsem ugrilován, stahuji hledí a... Ne, no tak upřímně, kdybych já byl obviněn, tak odstoupím samozřejmě. Ale já jsem nebyl obviněn v této věci, na rozdíl od kolegy Březiny, tady vašeho. Ano. Ale vy máte problém s portem, já bych vám s dovolením takhle nandala. Ano, upevnila. Nejsem portařka, jo. Ale snad to zvládnu. Tak. A není to jediný problém, co máš. Děkuju. Když dovolíte, já jsem asi ano, tady prosím, jediný, prosím. Který odstoupil. Ano. Protože já jsem svého času odstoupil z funkce předsedy Rady Českého rozhlasu při první sebemenší námitce, která zpochybnila moji jaksi spravedlnost a nestrannost. Protože jsem měl dojem, že prostě takhle se to dělá, takhle se to musí. A určitě jsem na tom vydělal, že jsem odstoupil. Aspoň z vlastního hlediska musím to vůbec nelit. Takže kdy odstoupit? V momentě, kdy se ozve první kritika, nebo v momentě, kdy jste obžalován? Jak je zpochybněna moje nestrannost, tak to prostě a není nemůžu... lepší, co se zkusit třeba obhájit zase, abych se postavil na stranu tady politiků? No to jako obhajovat sám sebe je vždycky svým způsobem trapné. Nebo PR agenturu to, si jako, najat, ne? To ne. To bych já si myslím, že si tohleto každý prostě musí vyhodnotit sám a ty situace jsou skutečně různé. V mém případě možná pro můj osobní komfort by bylo daleko jednodušší odstoupit, lehnout si někde do trávy. Spousta lidí by bylo vysloveně ráda v té politice, ale prostě já jsem se rozhodl neudělat a ta hranice, kterou já tam mám, je prostě skutečně, kdybych já byl obviněn v té věci, tak odstupuji, ani minutu nečekám. Ale nic takového nenastalo, což mimochodem teda je ten odlišný případ třeba od toho vašeho kolegy Březiny, který ale není tady. Takže ale co váš další náměstek na magistrátu, ten byl dokonce obviněn za, tuším, nějaké defraudace velkých nevím, peněz. Nevím, koho máte jako, mysli. Mě vypadlo, no tak se podívej, jako to je náměstek tvého, to je prosím tě náměstek tvého primátora, vypadlo mě jeho jméno, znáte ho, to je další náměstek primátora. A vidíte, o tom se nemluví, o tom média nepíší, přitom myslím, že to... A půjdeme hned na dotazy publika, takže si připravte dotazy a pak už... Já jenom malá poznámka. Já si myslím, že to je klasická reakce politiku a v danou chvíli speciálně sociálně demokratických politiků, což je dáno pravděpodobně tím, že je v opozici, tak je ta, že mě, je to možné, je, že na mě se nekoukejte, já jsem vlastně nic neudělal, podívejte se na toho zlouše z té ODS a co udělal tenhle, a co udělal Klaus a co udělal ta, takže my jsme vlastně úplně čistí. Jako je to už nezábavný a jestli pan Poštulka dneska říká, že by odstoupil kdykoliv je zpochybněna jeho cokoliv, tak prostě politici dneska nedělají nic jiného, než se vzájemně zpochybňují. Takže to by museli jít najednou všichni a v budoucnosti také. Ano. Tak to asi bohužel nejde. Takže já si myslím, že společnost by byla dostatečně v této etapě vděčná, kdyby se řádně prošetřily prostě věci, které běží a ze kterých vyplynely trestní právní odpovědnost a potom, aby se špakovali a šli do háje. Promiňte, paní Tachecí. A vy věříte za této situace, která je v přímém přenosu, věříte fakt v nezávislost policejního vyšetřování a orgánů státních zastupitelství? Ne, v tuto chvíli nevěřím. Takže grilovat musí média, jo? Takže nevěříte, já také nevěřím. Já mám pocit, že dneska jsme se bohužel dostali tak daleko, že už policie už řadu let pracuje, byť aspoň částečně na určité zadání,
čili někomu se něco promine, někomu se to nepromine, někdo je schválně policií sledován, ano, vyšetřován. Ano, ministr Gross. A je to ministr, to nevím, ale promiňte, prostě hodně to vyvřelo třeba z té kauze Čunek a od té doby to jede jak na tobogánu, to nebylo za žádného Grossa. No a kdo bude teda ten první, kdo dá ten pozitivní příklad? Jde co, v situaci, kdy jsme v podstatě každou otáčku, to znamená každý rok na tom hůř a hůř a dneska už máme válku státních zástupců a já už nevím, kdo je tam ten hodný a kdo je tam ten zlý, kdy jedni státní zástupci posílají policii do druhého státního zastupitelství, aby jim tam dělali šťáry a hledali jim tam věci, tak už dneska nemáme válku policie, ale už máme i válku státních zástupců. Tak skutečně já si myslím, že je potřeba začít vážně uvažovat a je to výzva pro vládu a celou politickou reprezentaci, začít prostě pokusit se vybudovat skutečně nezávislé orgány činné v trestním řízení, to znamená především státní zastupitelství a pak i policie. Víte... Už jsem vám nezapisal, musím vás přerušit, máme první dotaz, prosím. Karel Světnička, dočasně bývalý pracovník NKÚ, ale nyní na právnické fakultě. No vidíte, to výborný, no, takže tady máme nejvyšší kontrolní úřad. Napřed teda k tomu, co tady bylo k tím máslem. Krátkou otázku. První drobnost, jenom notická, když se dá ždíbek másla po grilování na maso, je jemnější. To znamená, když má někdo máslo na hlavě, nevadí to tak moc. Je legrován. Ale otázka jako taková. Mluvila se tady o PR. Těžko lze posuzovat, a to bych možná rád slyšel odpověď od všech. Jak lze vnímat, jestli to je PR, nebo jak to si vysvětlit, že v případě tady v záležitosti kolem firmy Promopro vylezly zhruba 2 roky po tom, co to pan Kalousek předložil do sněmovny jako ve státním rozpočtu, rozpočet na Evropskou unii, musel vědět, co v tom rozpočtu předkládá, mohlo se to aktualizovat, ale po aktualizaci půl roku předtím, než svým pan Kalousek vystoupil, tak to bylo i ve státním závěrečném účtu. Věci, které jsou od 1. ledna do 31. prosince 2009, vylezl s tím až 10 měsíců po. Je to úplně náhoda, že s tím vylezl až po té, co pan ministr Vondra začal kontrolovat minulost vojenských zakázek, respektive nalezl se pouze jeden jediný občan, nebo teda jedna jediná firma se zvláštními okolnostmi na účtu, jak tvrdí pan Kalousek, anebo i další lidi nemají účty a proto se neobjevují. Tak já bych nerad probíral konkrétní kauzy, na to tento pořad není, nicméně pokud chcete odpovědět, tak odpovězte. Mě napadlo, je tady pravidlo, že nejlepší obrana je útok, co jste tady konec konců předvedli a jak, v jakých případech lépe se nebránit, nekomentovat, nechat to takzvaně vyhnít. Ale otázka byla na vás, tak jestli chcete odpovědět, tak odpovězte. Tak jestli nejlepší obrana je útok, říká se to, takže na tom asi něco pravdy bude. Konec konců v těch šachách víme, že ten, kdo hraje těmi bílými figurkami, určitou poziční výhodu má a statisticky ti, kdo hrají těma bílými figurami, tak vítězí víc než ti, kdo hrají těmi černými. Ten, kdo začne, vyhrává. Nepletu. Nicméně... Možná je to i barvou, to, že bílá vyhrává. Neznamená to podle mě, že bychom si z toho měli vzít jaksi nějaké základní poučení, že jediný způsob, jak ve světě komunikovat, je okamžitě útočit, hlava nehlava. Já sám jako ministr obrany bych předtím varoval a konec konců já jsem člověk mírný a nemám to bezhlavé útočení vůbec. Já tady mám výhodu, že v podstatě obě ty strany jsou pro nás jaksi stejně vzdálené. Víte, ale i my v této konkrétní kauze, která tady zazněla, tedy Promopro a role pana Klauska, tušíme, zase jsme u toho tušíme, nebo si myslíme, nebo jsme přesvědčeni, že je to samozřejmě odveta pana Kalouska, že kdyby tady Alexander Vondra, on to nechce říct, neřekne, ale tak to řeknu za něj já, a když tak mě, Alexandře, řekni, že se mýlím, ale kdyby nechal na pokoji kamaráda pana Kalouska Hávu a ten dál mohl obchodovat s těmi zbraněmi a dál tam točit ty miliardy, tak pravděpodobně by nikdo nezačal vytahovat najednou, že Promopro bylo tak a onak a že tam a všechno bylo v klidu. To je mé hluboké přesvědčení, mohu se mýlit. Nemusím mít pravdu, nemám proto žádné důkazy, ale nabízí se to jak na stříbrném podnose, že to je prostě úder pana Kalouska, jakási pomsta.
ty jsi mě hávu, já ti promopro. A uvidíš, příště si dej pozor, ať mě nedráždíš a nevstupuješ do mých kruhů, protože příště tě vezmu zase letí. Takže takový vzájemný grilování. Takové, ale pozor, ne úplně férové, takové zákulisní, neviditelné, hodně podpásové, hodně zákeřné a samozřejmě ta veřejnost vidí jen tu špičku toho ledovce, co z toho pronikne, ale to říkám svůj názor a nemusím mít pravdu, to podotýkám. Jiný grilování než mediální, to znamená v momentě, kdy se vypnou kamery, chová se poslanecká sněmovna jináč, chováte se k sobě jináč. Mnozí z vás vlastně tykáte, jak to tak koukám pozoru. Možná byste spouštěli na pivo, ale v momentě, kdy se vypnou kamery, tak je kocor z Ne, tak ta politika, to tady bylo řečeno, ona má svůj divadelní rozměr, ale musí mít taky svůj věcný rozměr, jo. A faktem je, že v tom věku té teledemokracie, kdy vlastně pak máte večer 7 nárok maximálně na tu jednu větu, nebo spíš 2-3 slova, tak ten, kdo akcentuje ten divadelní rozměr, tak má prostě výhodu, jo. Můžeme, samozřejmě třeba přirovnejme to k této vládě, kterou dneska máme. Ona má málo herců divadelních. Ale věcně, když bychom to hodnotili věcně, co jsme jako zatím udělali a co je v tom parlamentu teď schvalováno, tak je to, bych řekl, daleko větší množství zásadních kroků, než učinila leckterá z vláda předtím. Ale ten umělecký dojem je prostě tak, odpovídá tomu, zase to spadlo. Ne, máte. To nemůže ani vydržet. Spadlo to. Prostě. Schválně mě to bylo úplně určitě. Prostě už i ty mikrofony se bouří. Nebo to jako prostě to nemá rádo. Ale. Sašo, bylo by lepší, kdybyste nedělali jako vláda skoro nic. Ne, my se samozřejmě musíme lišit. V názoru na to třeba, jak ty reformy máme dělat, to kdybychom se nelišili, tak je to prostě špatně, tak končí demokracie. Ale ten umělecký dojem zatím byl prostě slabší, protože máme mý těch herců typu Davida Ráta. To tak prostě. Takže více Davidu Rátu, říká Saša Vondra? To určitě ne. Máme další dotaz, prosím. Vladimír Novák, důchodce. Já bych se chtěl zeptat pana Poštůlky, bavili jsme se, vy jste nad věcí, ale pane Poštulko, je to ještě demokracie, to, v které se toto všechno odehrává? Já myslím, že je to systém a že to je neřešitelná situace, v které jsme. Je možno politika ugrilovat na zadání, ať je čistý jako... Já bych na začátek ještě předeslal jednu věc, na kterou jsme trošku zapomněli. To grilování samo o sobě má ještě jednu významnou dimenzi a to je show. Jo, všimněte si, že to je jediný vaření, který se vždycky odehrává před publikem. Je to prostě, vždycky to předpokládá to publikum a dělá se to prostě pro publikum. Taky zajímavý je, že ten název barbecue, který používá se dneska jako pro to grilování běžně, jsou dva významy toho. Jedni Francouzi říkají, že to je o dvou supo ocas, ale indiáni americký barbecue a říkají tomu dřevěnému roštu, který a to znamená svatý oheň. A to mně připadá dost významný, protože o dvou supo ocas anebo svatý oheň, dvě tyto dimenze to má. Jedni to dělají prostě tak, aby to prostě upražili a jedni to dělají z nějakého svatého nadšení. Jo? A to se spojuje s tou politikou. Takhle to prostě je. Je to venku, je to naprosto běžný, v civilizovaných zemích je to naprosto běžný, ale myslím si, že to má svoje meze, že v určité chvíli by se mělo říct teď dost. Prosím, mohu, tam se to pak také může stát, že vlastně je ten grilovaný a ten grilující, že jo, pokud to teda vztáhneme na to politické grilování a že ten grilovaný pak vlastně to může vrátit tomu grilujícímu. Vy jste řekl, že ty suší kousky se grilují hůř než ty ano. Šťavnatější, že jo, ale ono pak jsou ty hodně šťavnatý, jo, tak já mám těch 106 kilo, tak
tam pak známe z toho grilování na chalupě, nebo že když je toho tuku moc, tak on občas spadne dovnitř, že teď ten oheň. A ještě, promiňte, ještě je důležité... Může ožehnout tvář toho grilujícího. A ještě je důležité vědět, že se nesmí do toho píchat tak, během grilování. To je strašně důležité. Čili grilující může doplatit na to grilování. Ano. Stalo se vám to někdy, že vám vyprskl oheň? Máme se tu přestávku krátkou. Si to zatím promyslíte. Promyslete se to. Že nás bude slyšet i tak, ne? Kdo přeřve zvony, schválně. To se nesmí. Tak Báro, dáme na to, dáme? To nesmí to, nebo ne? Co, ne, já jsem to nechtěla přeřve. Teď to vlastně neuviděj. Já se obávám, že uviděj. Tak máme hasicí přijde, takhle dokonce, aha, vidíte to. Tak tady máte, já vám to nabízet nebudu, je to na stole. Dali tam možná reklamu teď, jak jsou ty zvony. No ještě, vidíte, to jsou obě průšvih. Asi by se teď zhodilo se zamyslet nad tím, jestli má smysl grilovat bez mediální pozornosti. S tím uhlíkem toho grilování není to právě to, co tady děláme. Je typický příklad, že když ty kamery jsou vypnuty, tak skončí. Tak se podíváme se. No tak zkusíme si dát na další dotaz. A musíte hodně křičet, nebo aspoň teda poprosím... Já se ptám, to, co se odehrává, jestli ještě demokracie. Teď to bylo, klouzalo se po vrchu, ale já říkal, je to v systému. Já jsem řekl, že to patří k demokracii, ale že by to mělo mít své meze. To je taková politická odpověď. Já jsem se dovolil tu otázku vybrousit, jestli je možno na zadání zničit, ugrilovat kohokoliv. To mluvíte ale o něčem úplně jiném. No, ale tak jestli je to o tom, kdo chce koho ugrilovat a je jedno, jestli ten člověk má velký nebo malý máslo na hlavě. Je to víceméně, jestli je to tím, že sympatický jsou u nás politici, kteří nejsou sledováni takovým drobnohledem. Je to spíš o těch médiích, je to o způsobu útoku, anebo to o kvalitě toho člověka. Jo, jsou lidi, kteří projdou s neskutečnýma skandálama, aspoň to tak teda z médií vypadá. A pak lidi zaškobrtnou na zdánlivých detailech. Primárně, to jste možná myslel. Takhle je to primárně třeba si uvědomit, že v této zemi je možnost zničit jakéhokoliv člověka ze dne na den. Nejprve mediálně. To je jinak. A nic víc tomu říct neumím, protože je jako otázkou duše a morální integrity každého jednotlivce, aby k tomu nedocházelo. No, že to je problém. Mimochodem s tím bych souhlasil, protože si myslím, že média skutečně, když se na někoho soustředí, tak dokážou, a ty kampaně známe, to není informace. To není předávání informace o tom, že někdo něco udělal špatně nebo neudělal špatně, ale to vidíme ty kampaně. Že začne kampaň a jeden den se dá něco, druhý den se dá ještě něco dalšího, třetí den se a plní to první stránku, druhou i třetí a takhle to plní třeba týden, pak další týden a přidávají se další média, nabaluje se lavina. Valí se a prostě skutečně málo kdo to pak ve finále je schopen ustát. Samozřejmě ustojí to ti a ty skupiny, které mají silnější hroší kůži. Čili když některá politická strana, třeba v minulosti my jsme hodně akcentovali zvlášť za Jiřího Paroubka takovou tu presumpci viny, tak tam stačilo pár novinových článků a ten dotyčný musel jít z kola ven. Dneska v podstatě máte třínedělní kampaň a neděje se nic. Obě bych řekl, polohy jsou do značné míry nesprávné. Ta první můžete mít za sebou poškozené lidi, kteří byli nespravedlivě poškozeni. A to skutečně může zničit životy jim i jejich okolí. A dneska lidi pomalu se někdy při těch kampaních bojí víc než pomalu za minulého režimu. Ten palas to ustál. Ale někdo to ustojí. Další dotaz, prosím.
Dovečer, Tomáš Kovářík, student. Já bych se chtěl zeptat, jestli vám všem přijde v pořádku, když třeba tady dneska pan Rád kritizuje z pozice poslance státní zastupitelství, ač to teda na základě toho, co jste řekl, vypadá, že zrovna o tomhle problému toho moc nevíte. Protože přece jenom, jak jste sám poznamenal, jste divadelník, jste velice známá figura, takže si myslím, že existuje spousta lidí, kteří váš názor nějakým způsobem přijímají částečně za svůj. Takže jestli si myslíte, že ten vliv, který máte, jste v tomhle případě uplatnil tím správným směrem. Díky. Bohužel mám pocit, že jsem skutečně ho uplatnil správným směrem, protože já nevím, jestli je to jen můj pocit, ale myslím si, že ne. Že prostě systém českých státních zastupitelství a státních zástupců, a teď nechci mluvit o všech, ale ten systém dlouhodobě už několik let působí velmi nedůvěryhodně. Velmi nedůvěryhodně. Kdo s tím něco udělá, když již vy tady se všichni shodnete na tom, že policie, což je teda tragicky, když se slyším od politiků, že policii se nedá věřit. A to asi je dojem, co má hodně lidí. Ale kdo už to teda pro Bůh má si něco dělat než vy? Co s tím můžete dělat? Jako politik. Vemte si příklad, teď vidíme v přímém přenosu zase kauzu pana Drobila. Policie tvrdí, že jim státní zástupci nedovolili to vyšetřovat. To běží v těch médiích a nic se neděje. Co my s tím jako poslanci, my to můžeme interpelovat, mluvit o tom třeba v tomto pořadu, říkat, že nám to přijde hrozné, jak je možné, že si na jednu stranu policie veřejně stěžuje, že státní zástupce mete něco pod koberec a něco zase jiného postrkuje a tu policii říká, tak to koukejte už vyšetřit a už tam něco najděte. To se taky asi děje. Když na jednu stranu ty státní zástupci to metou pod koberec u kamarádů, anebo tam, kde je třeba nějaký vliv, tak zase já nemohu vyloučit, že na jiném místě zase chodí a volají na tu policii a říkají, jak to, že už jste nezačali s těmi úkony a už jste ho šoupli do chládku. Potom budeme jít ještě půjde. Čili tady skutečně, a teď co s tím, to musí vláda, ta má sílu, ta má dneska 118 hlasů. No a mě děsí, že tato... Přímý přenos pomalu končí a začíná grilování, tak pouze upozorňuji, 5 minut do konce. Minutu a půl dokonce, myslím, takovým časování, takže jenom opravdu stručně, pak se rozloučíme s diváky. Paušalizací a představou, že politika prostě bude interferovat do soudního systému, do policejního vyšetřování, prostě v té policii, mezi těmi státními zástupci, mezi těmi soudci, je to úplně stejné jako mezi normálními lidmi, prostě jsou tam lidi poctiví, jsou tam lidi méně poctiví, takhle to prostě je. Já třeba pokud jde o to vyšetřování na tom ministerstvu obrany, nemám pocit, že ti státní zástupci by měli snahu cokoliv zametat pod koberec, naopak velmi důsledně se snaží po některých věcech jít. Takže byl bych velmi opatrný v tom mluvit o nějakém konci demokracie na jedné straně. To si myslím není pravda. A na straně druhé vyzývat k tomu, aby politici do toho nějakým způsobem výrazně vstupovali. Děkuji moc. Poslední slovo 20 vteřin. Mám 24 a pak se rozloučím a pojedeme dál. Chci říci, že jsem tady zažila vlády sociální demokracie, vlády ODS, vlády koaliční a že žádná z existujících velkých stran nikdy nedokázala držet pracky pryč od spravedlnosti a od vnitra. Cokoliv dnes zazní jako přísliby do budoucna, jsou neověřitelné a nedůvěryhodné, protože žádná z těch stran nám zatím nedokázala, že to umí. A vzpomeňme na Grosse. Děkuju. Tak. Já moc děkuju. A rozloučíme se s našimi televizními diváky, tak jsme se tady tak trošku ugrilovali navzájem a snad u toho grilování nespálíme celou republiku. Děkuji moc krát za pozornost. Ježíš Maria, Gross řídil
policijního... Počkejte, tady to opravdu, tady pojďme se zamyslet nad tématem grilování, nepojďme tady řešit. A Kubice nevidí nikoho. Máme další dotaz, prosím. A vy jste taky stříleli, Černochy. Dost. Prosím. Dobrý večer, Zdeněk Lukáš, já jsem bývalý horolezec a nyní občas pracující důchodce. Já jsem se chtěl zeptat pana ministra Vondry, kdy jako skončí tu ten nesmyslný afgánský penězovod, který vede přímo tady z kapes daňových poplatníků v Evropě i v Americe, stojí to stovky tisíce životů a ten penězovod vede do kapes rodiny prezidenta Karzáího a jeho bratrů, který si staví hotely v Emirátech a v Dubaji a tak podobně, že jo. Každý to ví, že je to prostě protekční prezident, který skončí jak, hodně dřív, než odejde poslední americký voják. Já vím, o čem mluvím, byl jsem členem expedice a vedoucí, která naposled projela Afghánistánem po ose. V roce 79 jsme projížděli z Pakistánu do Afghánistánu. Stručně, prosím, opravdu stručně, a tady máme celé země. Prostě, no, jako tam skončí Karzáj zrovna, tak jako skončí Babra Karmal, udušený polštářem. Já poprosím o tu otázku, a opravdu už otázku. Tak kdy tohle to skončí, jestli můžeme o tom diskutovat? Já jsem dalek toho, abych tady hájil prezidenta Karzájího a konec konců naše účast v Afghánistánu je klíčově postavena na tom provinčním rekonstrukčním týmu, což jsou civilní lidi, kteří se rekrutují z líhně Člověka v tísni a dalších podobných organizací a na jejich ochranu tam jsou vojáci a tito lidé, to znamená společně ti naši odborníci, s těmi vojáci, kteří tam jsou na jejich ochranu, tak tam jsou proto, aby ta pomoc, která tam chodí, nešla přes afgánský vládní orgány, protože je tam samozřejmě podezření, že by to jenom jaksi se ztratilo v nenávratnu a nedošlo to tam, kam to patří, to znamená mezi ty lidi a ve snaze nějakým způsobem tam obnovit normální základní komunální život, základní ekonomické jednotky. Byl jsem tam naposledy loni na podzim se podívat, co tam ty lidi dělají a klobouk dolů před tou prací, protože oni ty místo toho, aby ta pomoc se předávala vládě a pak na ní nebude žádná kontrola ze strany toho darujícího, tak oni tam pomáhají stavět na nohy normální farmy, mlíkárny, pomáhají tam dělat malý vodní elektrárny a tak dále. Čili myslím si, že pokud je o ten náš příspěvek a dohodli jsme se na tom v rámci spojenců, čili prostě vzít jako sami nohy na ramena a vykašlat se na to, jak si to já nedoporučuji, jo, protože to pak by se mohlo stát, až bude potřebovat někdy tu pomoc my, tak by se nám to mohlo stát v tom opačným gardu a bylo by to špatně. Ale samozřejmě jde o to, ten proces kontrolovat tak, aby prostě ty peníze nebo ty prostředky nebyly rozkrádány nebo zneužívány. Na tom je tedy ta naše účast tam postavena. Tak mám tady dotaz z publika, potom poprosím pána. Má podle vás platit pro politiky presumpce viny? Pokud se nedokáže kredibilním způsobem obhájit, ať už mediální šikovností nebo u svých kolegů, má odstoupit, aniž by byl obžalován? Když ty soudy teda nefungují, jak jsme se na tom tak shodli? Já jsem přesvědčen, že ne, v tom se liším od našeho bývalého předsedy, který to hodně vehementně prosazoval, protože platí to, co tady před časem, před chvilkou říkala Bára Tachecí, že pak by odcházeli permanentně všichni. Protože by stačilo napsat jakýkoliv článek, odvysílat jakoukoliv reportáž. Pokud by se ten člověk nedokázal obhájit. Víte, to je zase strašně subjektivní. My jsme si udělali z médií takový soud vlastně do jisté míry. Víte, dokonce my jsme to posunuli hodně daleko. Součástí fungující demokracie je fungující justice. A tam právě má každý mít právo na ten spravedlivý proces, a když kdy se až před soudem dokáže, a i soud se může mýlit, ale už je to prostě má pravděpodobnost, nebo menší pravděpodobnost, že těch řízení máte několik kol a musí se tam dokazovat a každý důkaz se má zkoumat.
Tak teprve poté, co soud vynese pravomocný verdikt, můžete o někom říci s vysokou mírou pravděpodobnosti, že to či ono skutečně spáchá. Ale my už prostě jsme to posunuli tak, že v době, kdy je obviněn a obviní vás v téhle zemi kdokoliv, kdykoliv, stačí, když najde jednoho ochotného policistu a jednoho ochotného státního zástupce. A teď si vemte, že u nás existuje v trestním řádu i trestný čin třeba pomluvy. Takže když o vás něco řeknu, tak na jednu stranu někdo může říct, že je to pravda, jiný řekne, že je to pomluva, a klidně vás začnou, a takové případy jsou, a já jsem je zažil, ještě dnes, vás stíhat za pomluvu. Takže takový člověk je trestně stíhaný a má jít pryč. Je to strašně složité. Takže počkat, až soud za 4 roky. Je to samozřejmě strašně složité a každá ta politická formace, politická strana k tomu musí mít nějaký svůj přístup a je pak na voličích, jak to oznámkují. Něco jim bude třeba sympatické, něco méně. A je to čistě na každé té politické straně a každou tom politiku. Pane Poštulko, co na to? Má platit presumpce viny? Nebo přísnější presumpce viny? Já si myslím, že vlastně věci se mají odkrývat v okamžiku, nebo zasahovat do osobních věcí. Veřejné osoby se má zasahovat v tom okamžiku, kdy by to mohlo být využito k vydírání toho člověka. Tam je určitě na místě, aby se tyhle věci otevřely a tyhle ty kauzy, protože jakmile se už o tom mluví, už se nedá vydírat. Takže do té míry tam bych řekl, že se o tom mluvit má. Samozřejmě další fáze té otázky je, nakolik ta presumpce viny má fungovat potom ve skutečném odstoupení nebo ponechání toho člověka ve funkci. Mm-hmm. Já si myslím, že na to neexistuje nějaký univerzálně jasná odpověď, ano nebo ne, protože kdo tu presumpci viny jako zváží, to je zaprvé je to otázka svědomí a nějakého osobního rozhodnutí toho člověka a za druhé je to samozřejmě otázka nějaké politické úvahy, protože často politice, já nejsem ministrem ze své vlastní vůle, já jsem svou funkci dal k dispozici premiérovi, protože jasně jsem tím chtěl říct, samozřejmě pokud on bude mít pocit, že nebo prostě přesvědčení, že nějakým způsobem poškozuji ten společný zájem, tak já to nedělám z nějakého svého osobního plezíru a samozřejmě jsem připraven za takovéhle situace, kdykoliv odejít, jako to konec konců každý politik, pokud je v nějaké funkci, musí být každou vteřinu připraven odejít. Prostě my to nemáme od Pána Boha, my to nemáme konec konců ani z vlastní vůle, máme to na základě nějakého mandátu od voličů a v tomto smyslu já v podstatě jsem ve shodě s tím, co tady říkal David Ráta. Prostě není, tady není nějak, jak se to dá zvážit, ta presumpce viny, prostě je to i otázka samozřejmě nějakého osobního rozhodnutí. Já znovu opakuji, že já z toho vlastně žádný plezír neměl jako z toho 3-4měsíčního grillingu a mám 3 děti, mám rodinu a nikdo, jak si jsme si v tomhle tom jako takový jako masochista rozhodně nejsem, aby si v tom nějaký zmusel liboval. My víme, že ses obětoval prostá. Tak další dotaz, prosím pane. Tady, ten pán v tom modrém tričku. Ne, vy se zeptejte, ale mikrofon dejte tamhle pánovi. Prosím, ten pán v modré košili. Pane, ano, to jste. Já se jmenuji Jiří Tichý. Na pana Ráta bych měl dotaz. Vy jste se kamarádil, nebo jste byl, bo vás známo, že jste byl parobkovo přítel. A jestli pořád ještě jako jste, anebo nejste. A jestli souhlasíte s tím, že on se kamarádil s panem Kočkou a s Ďuřečkou a s takovými lidmi, jestli s tím souhlasíte. A pod otázka, jestli se, když se, jakože jo, dostanete k moci brzy, asi o tom toužíte, jestli budete se kamarádit s komunistama a brát je jako vážnou, jako ve spojence. Děkuji. Já bych začal tím předposledním, že potom toužíme. No, my jsme na tom stejně jako Alexander Vondra, v podstatě musíme se obětovat pro stát.
Takže tolik jenom trošku na zlehčení. S těmi komunisty to je vážná věc. Určitě jasně říkáme, že s nimi do žádné koalice nepůjdeme, že žádnou koaliční vládu s komunisty neuděláme. Takže to je, myslím, jednoznačné. Samozřejmě nevím, jak toto bude platit, jestli 10 let dalších, nebo 15, nebo 20 let, ale stále platí bohumínské usnesení sociální demokracie, které zakazuje koalici s komunisty na... Ale koalice není kamarádění. Nahrává se to ještě, nebo... Teď už se to nahrává, no jedna teda někdo to nahrávají na své vlastní nahrávací zařízení. Že to, počkal si s touto tezí, až se to nebude nahrávat. Ne, já myslím, že to tak nějak. Ale dotaz byl na kamarádění, ne na koaliční, jaksi, vládu, ale kamarád si můžete jít z opozicí, že? Tak kamarádění, to je takový zvláštní termín, který do politiky nevím, jestli patří. Tam taky zaznělo, jestli se kamarádím s Jiřím Paroubkem. Já s Jiřím Paroubkem jsem měl velmi dobré vztahy a mám dobré vztahy nadále. Za spoustu věcí si ho vážím, ale nemůžu to nazvat ani v minulosti, ani teď, že bychom byli kamarádi. My jsme spolu do školy nechodili, nechodili jsme ani spolu za holkama, ani jsme nechodili spolu na pivo. Čili my spolu se dobře známe, vycházíme velmi dobře, občas se setkáme, ale nenazval bych to kamarádění se. A já taky nevím a neznám tak Jiřího Paroubka dokonale, abych věděl, jestli on se kamarádil s Ferem Kočkou a dalšími. Určitě se s nimi znal, určitě s nimi v minulosti třeba na magistrátu nějakým způsobem ve styku byl, protože pan Kočka byl významný, nebo pořád je významný člověk kolem pražské radnice, magistrátu, spravuje výstaviště, hraje tam významnou roli a pokud vím, tak všichni pražští politici napříč spektrem s ním komunikovali, znali se s ním, znají se s ním. Takže a já nebudu dělat jaksi cenzuru kohokoliv, s kým je, či není větší, či menší kamarád. Já musím říct, já se s panem Kočkou určitě nekamarádím. Takže sám za sebe mohu říct, že mě se to netýká. Jaroslav Mrkvička, důchodci, dobrý den. To, co jsme tady v první hodině viděli, to, co pan Rád nazval, že to je v politice normální, takové to vzájemné osočování, boj všech proti všem, to má možná v popisu práce paní Tachecí, protože to je její vlastně zatímco povolání a posláním politiků je správa věcí veřejných. Čili otázka moje zní, myslíte si, že ta míra vzájemné v podstatě nenávisti, osočování a boje všech proti všem je v pořádku? Já si myslím, že není, že je to moc, že je to příliš, že to trošku souvisí s právě s tím věkem té teledemokracie, kdy má ten jako nárok večer na tu jednu větu maximálně a čím šťavnatější větu řeknete, tím máte větší šanci, že se do těch večerních zpráv dostanete. Myslím si, že to samozřejmě je pak na úkor té druhé stránky a to je ta věcná stránka té politiky a mě to samotného vadí a i mi to handicapuje, protože já nejsem žádný divadelní herec, jak si určitě dobře vnímáte, nejsem tam, abych se obětoval pro stát. Já tam jsem, protože to vnímám, že to je správa věcí veřejných a vždycky jsem do té veřejné sféry nějakým způsobem interferoval, protože v podstatě chci, aby za mnou něco dobrýho zůstalo. A jako pak samozřejmě prostě je to styl, který mě osobně nevyhovuje a je toho někdy příliš, teda. To je moje odpověď. Tak, další dotaz, potom máme ještě poslední a pak už končíme a můžeme se bavit neoficiálně. Prosím, postavte se, prosím. Školství, dobrý den. Vy tady, prosím vás, naříkáte nad soudy a policii. Není to vaše vizitka, že jste si je takhle upravili k svým, aby nevyšetřovali ty lumpárny, které tady udělali politici? A nebojte se toho, že jednou přijdou občani a všechny ty politiky si sami ugrujou, protože ten dluh 1,5 bilionu, to je všechno z korupce politiku. Z toho nemáte strach, z toho odgrilování? Tak já myslím, že skutečně ta atmosféra ve společnosti houstne. Myslím, že jste řekl něco trochu expresivně, co aspoň já cítím stejně jako vy, že nespokojenost lidí obecně s politikou a s politiky prostě roste. To napětí je cítit čím dál tím víc. Samozřejmě větší díl odpovědnosti má logicky vždycky ta formace, která v danou chvíli vládne, že ta drží, řekněme, ty rozhodující prameny.
Já z toho skutečně mám strach, protože ta společnost se radikalizuje, rozdíly mezi lidma rostou, většina lidí to vnímá jako nelegitimní, což je problém, protože když většina lidí vnímá nelegitimní růst třeba ekonomických rozdílů mezi jednotlivými složkami společnosti, tak tady máme zaděláno na silný sociální konflikt. A já si ho rozhodně nepřeju. Myslím si, že je to hrubá chyba a myslím si, že je to jedna z největších chyb této vlády, že pod heslem jakýchsi reform, a teď nechci debatovat, jestli jsou chytré, hloupé, potřebné, nepotřebné, ale v podstatě tu společnost radikalizuje. Čili ano, mám z toho strach, to je jedna věc. Druhá věc, co se týče těch orgánů činných trestním řízení, jak státní zastupitelství, tak policie, já mám skutečně nepříjemný pocit, že tady se stala v minulosti nějaká hrubá chyba, v které se neustále pokračuje a jen se prohlubuje. To znamená, skutečně někdo tady v minulosti, a stále pořád to trvá, zatahuje tyto orgány do aktivní politiky a hraje tuto kartu v aktivní politice. Já nevím, jestli to lze nějak tomu zabránit, nebo to dostat ven. Jo. Jak zatáhnete policii a státní zastupitelství do politických soubojů, tak já to osobně považuji za strašnou chybu. Útok skutečně na demokracii, to je přímý útok na podstatu demokracie. A možná bychom nad tím měli začít přemýšlet, jak skutečně se pokusíme těmto orgánům zajistit nezávislost a život vyjma politiky a politiků. Tak. Můžu? Prosím. Já nejdřív situaci doma tady u nás, jo. Já nejsem člověk, který by chodil s policajty, soudci nebo státní zástupci někam na pivo nebo na ryby. Ale pravda je, že samozřejmě pokud my v zájmu nějaký fiskální stability v tomto státě šaháme lidem na platy, tak samozřejmě není možné vytvářet nebo pokračovat v prostředí tak, aby se v něm dál veselé kradlo. Já jsem na ministerstvu obrany, kde ten rozpočet za 2 roky je nižší o 20%. Jo. Pokud platí to, že ty 20% byly nějaký úniky ze státních zakázek a my jsme se tam pokusili ten systém reformovat, tak z toho vyplývá, že nemám úplně snadný život. Jo. To takhle prostě je. Z druhé strany, nemyslím si, že tady u nás doma by ta atmosféra byla až tak výbušná, jako je třeba v Řecku, ve Španělsku nebo někde na jihu Evropy, kde ten problém je ještě daleko, bych řekl, násobně vážnější. Jo. Protože jednak je tam stejný problém jako u nás. Já si v tom nedělám iluze, že by se tady byla nějaká černá díra, jak si v Evropě. Jo. V Itálii není to lepší. To Sicílie, Palermo, že je, podle čeho se to tak říká, že jo. Ale tam k tomu přistupuje ještě druhý problém, a to je ten problém celoevropský, že jaksi nedá se předpokládat, že by tyhle jižní národy nějakým způsobem změnily zásadním způsobem svou kulturu, způsob života, že prostě budou mít stejnou produktivitu práce, jako má Němec, Švéd nebo Holanďan. Že to je daný kulturníma rozdílama, je to daný rozdílama v počasí. V Americe tenhle problém v rámci jedné kultury vyřešila klimatizace, že jo, na Floridě nebo v Jižní Karolině, ale v Řecku to prostě nevyřeší. A teda se bude to muset nějakým způsobem, má-li se tenhle stav, nebo tak, jak je to nalajnovaný, udržet, aniž by došlo k velkému konfliktu, tak buď oni musí změnit svůj styl života, já tomu nevěřím, anebo ti na tom severu budou muset přijmout, že na ně budou doplácet. A že by na tohle Evropa byla připravena, se mi nezdá. Jo? Typický příklad jsou ten problém s těma okurkama. Jo? Německo, velmi racionální země, najednou začne
jednat úplně iracionálně. A o co to je? O čem to je? Je to o strachu, že za 3 roky spadne Španělsko na kolena, že oni to budou muset saturovat a pak prostě spuštěním každý průjem, tak se jaksi zkratkovitě hledá viník ve Španělsku. To jsou znepokojící a myslím si, že řádově bych řekl výš, než tady ty naše domácí problémy. Pane Poštulko, jak jsme grilovali dneska, jak by se to zhodnotilo? Ano, dá se mi to v pořádku, ochutnal jsem jenom jeden kousek, ale dá se mi, že byl udělaný správně. Tak, dáme ještě jednu poslední otázku a pak už skončíme. Den. Jsem rád, že se ptá, že dáma. Sice můj předřečník, nebo teda pán, co pokládal otázku, tak už částečně jste mi zodpověděli. Nicméně úplnou odpověď jsem nedostala nebo nepochopila, jestli si téměř všichni napříč politickým spektrem uvědomují naštvanost lidí. Myslím si, že ta už je tak vysoká nebo tak velká a začíná se to skutečně, neříkám, že radikalizovat, ale myslím si, že ty projevy těch lidí začínají být docela dost jako vidět. To, že ve zprávách je minuta večer v 7 hodin, je sice taky pravda, ale máme dneska sociální sítě a na Facebooku a jiných sociálních vlastně médiích. Ty debaty mezi lidmi jsou tak opravdu skutečně silné, pomalu až někdy nenávistné, že teda nevím, jestli si to skutečně uvědomují, že to tak mezi lidmi skutečně vře. Děkuju. Tak jestli k tomu něco možná chcete dodat z pozice spíš člověka, který to sleduje, než vnímáte to podobně? Paní oslovovala politiky. Mám si prosím chvíličku rozmyslet, potřebujete nebo máte odpověď? Takhle, jestli politici zatím potřebují myslet, tak já klidně odpovím. Ne, jenom jestli to taky takhle vnímáte. Vnímám. Je to opravdu silné naštvání. Ale řešení samozřejmě je v nedohlednu, protože jedno by bylo nahradit nynější strany jinými, ale víme dobře, jak ty nové strany, že to je taky problém a tak dále a tak dále. Takže já vidím to řešení v nedohlednu. Já jsem to tady říkal, nerad bych se opakoval ještě jednou. Ano, já vnímám narůstající nervozitu, nespokojenost celé společnosti nebo podstatné části společnosti. Se vždycky nedá říkat, že všichni nebo všechno, ale podstatná část. A hlavně to procento těch nespokojených lidí roste. Co je za to, samozřejmě jsem na tom podíl viny všichni, ale tady myslím, že zazněla jedna zajímavá věc. Zaprvé my těžko vyměníme politické strany, jako nevyměníme své děti nebo své partnery okamžitě za výrazně lepší, protože to se nějakým způsobem vyvíjelo a když je jakýkoliv pokus, třeba i romantický pokus vybudovat nějakou novou politickou stranu, tak vidíme, jak to končí. Třeba typickým příkladem jsou Věci veřejné. Já myslím, že dneska prakticky všichni voliči litují, že vůbec volili, protože je to ještě mnohonásobně horší, než to, co chtěli ty voliči tím vyřešit, to znamená potlačit ty takzvaně velké či tradičnější politické strany, tak vnesli do politiky nový element, který je tak bizardní a tak absurdní, jako myslím, že nic, co jsme tady za 20 let zažili. Teď to je... Dobře, ale komedie, z vaší vlastní stranou. Mimochodem to také přispívá k té nespokojenosti těch lidí. Já tomu rozumím, protože před volbami oni si říkali, tak my těm starým stranám vyprášíme kožich, tak najdeme ty nové, kteří něco slibují a teď vidí, že to nové je horší. Jste vy sám naštván, kdybyste byl řadovým občanem, byl byste sám naštván na svoji vlastní stranu? Že se nepodařilo oslovit ty věci, o kterých jste vy sám hovořil, že se tady prostě není, nebo je malá naděje, že se některé korupční do očí bijící kauzy dořeší nějakým uspokojivým způsobem. Byl byste nazloben? Já myslím, že to není jako věc jenom nějaké korupce. Ono se to schválně jako snaží zúžit na nějakou korupci. To je jeden příklad. Ale já myslím, že ten problém je daleko horší, že tady vadí ten komplex. Prostě lidi celkem logicky říkají, nám vláda, politici snižují životní úroveň prostě velmi vehementně, nejenom tím, že snižují platy a zmražují důchody, ale byl byste spoustu
Počkejte, já to řeknu. Zmražují spoustu jejich příjmů, nebo je snižují, naopak jim zvyšují životní náklady, zdražují zdravotnictví, DPH, spousta dalších věcí. Čili ti lidé v podstatě jsou chudší a chudší, když to hodně zjednoduším. A současně mají pocit, ještě který buď právem nebo neprávem, on je to takový mix, posilují média, že tam nahoře se hoduje, jako tady, že jo, ještě daleko víc a ještě se k tomu mlaská, takže po lidech, jako bychom chtěli, a ne my jako sociální demokraté, mluvím politiky, hlavně tedy vládu, jako chce, aby se uskromňovali a nějakým způsobem chápali, že je potřeba bojovat s tou krizí a s těma problémama a sami na druhou stranu pořádají opulentní hostiny. Já to schválně dávám v tomto příkladu. Do těch opulentních hostin můžeme brát i ty podezření na ty různé megakorupční skandály. Takže na jednu stranu po lidech chceme, aby se uskromnili, na druhou stranu kupujeme ty tanky a ne tanky, ty obrněné transporty, letadla a tisíce dalších věcí. Rozumím ty naštvanosti a je to komplex těchto dvou věcí. Já si myslím, že nemůže dopadnout dobře, pokud se ty vládní strany nespamatujou. Ale pak na to můžeme třeba vládní, my jako jo. Opozice. Víte, ta opozice je hrozně v tomhle blbé situaci, že my můžeme fakt jen kritizovat. My a nemáte pocit, že za vaší vlády se to posunulo výrazným způsobem k lepšímu? Já myslím, že ano, ta atmosféra v té společnosti byla jiná. Prostě dobře. Atmosféra ve společnosti tehdy byla jiná. Nechci tvrdit, jestli dvakrát tak jiná, ale jiná. Ta naštvanost prostě roste. Takže Saša Vondra, potom poslední reakce a zase od dámy a přesuneme se k uhlíkům. Naprosto vítám, že by vláda pořádala jakékoliv opulentní hostiny, nic takového nepořádá, konec konců. To snížení těch platů, jako ten průměrný poslanec má dneska o 20 000 míň, jako je poměrně slušný zářez, jako bych řekl. A nesou to tedy, bych řekl, jaksi velmi útrpně, protože celá řada z nich vůbec nevěděla tehdy, o čem hlasuje. No, je to tak, je to takhle, ono to zase vypadá komicky, ale v tom parlamentu hlasujete o tolika věcech, že není v lidských silách jednoho člověka o tom všem do detailu vědět, takhle to prostě je, jo. Ale myslím si, že tu žádná veliká hostina nahoře pořádána není. Konec konců řadu těch velkých věcí, včetně Panduru, byla rozhodnuta za doby vlády, kterou vedla ČSSD. A bylo to v dobách, kdy to byl celosvětový boom. Česká ekonomika tehdy rostla nějakých 5-6% nahoru, tak to taky bylo nepochybně jednodušší. A teď ještě na tu otázku, vaši. Ano, ono je... Jednou za 20 let se zvýší vření, bublání ve společnosti. Je to dáno mnoha faktory i tím, že vždycky odroste prostě jedna generace nová. To máte to 89, 68, 48, předtím vlastně 28, celosvětová ekonomická krize. Čili jednou po těch 20 letech se zvýší prostě chvění vření v té společnosti. Neřekl bych, že to je primárně jenom tady u nás, jako vidíte to jinde v té Evropě a v daleko drsnější formě, bych řekl třeba v těch Aténách nebo jinde. Nemyslím si ale zároveň, že by tady byla potence pro nějaké jednoduché řešení nebo revoluci. Rozhodně řešení není, že se začne kroužkovat od té druhé strany, to myslím, že tyhle ty romantické a pocity, že ukázali, že tohleto jako určitě není řešení příchod nebo očekávání příchodu nějakých zázračných stran. To myslím, že to poučení tady všichni dneska vidí a že to může to ještě být horší, bych řekl, já si umím představit ještě horší strany, že se objeví na české politické scéně, že jediná řešení je trošku vzít rozum do hrsti. Dobře, takže poslední slovo už dáme, ale opravdu krátkou reakci, jednu větu a pak už budeme končit, protože už přetahujeme. Víte, já chápu, že člověk si nemůže pamatovat všechno, ale není fér. My máme určitě jako sociální demokraté v minulosti, když jsme vládli, taky určitou celou řadu problémů. To nemá cenu říkat, že tak není, ale proti pandurům bych se ohradil. To zařizoval celý ministr obrany, tehdejší Kienl, který se sociální demokracií
neměl nic společného, jako kdybych vám teď dával za vinu to, co dělají ministři třeba z věcí veřejných. Prostě to byla jiná politická strana, která dneska má asi blízko k té topce nebo k někomu takovému. A to ty víš ještě lépe než já, že za vašich vlád se ještě ta cena, která tehdy byla vysoutěžena, zvýšila zcela potichu a jednorázově. A já bych tomu chtěl říci, víte, ono, to má, pardon, počkejte, to opravdu není problém a odnášejí to mimochodem trošku nespravedlivě. Jo. Ne, ale já si myslím, že armáda musí mít nějakou elementární zbroj. To bych s tím nesouhlasil, protože já byl ve vládě, prosím vás, poslední poznámku. Já byl ve vládě, kdy se o pandurech rozhodovalo. Já jsem byl zásadně proti, jako ministr. Říkal jsem, k čemu potřebujeme takové množství prostě obrněných transportérů. Ono jich by stačilo 50, tedy prostě Kýnl prosazoval 300. No a jaké bylo slovo ministra zdravotnictví proti ministru obrany? Ten přece dobře věděl, kolik jich potřebujeme. No samozřejmě, že nepotřebujeme. Ale pan premiér Paroubek už opravdu, prosím, pojďme to uzavřít, dejme slovo rozhodující. Barboře Tachecí, od které si slibuji, že to elegantně až tropě schrne. Začali jsme tím, že politici se svěřili se svými pochybnostmi o médiích, novinářích. Sami o sobě. O sobě taky. Tak, chtěla jsem říct, že jsem nezažila za svou dlouhou novinářskou kariéru nikoho agresivněji řídit média a úkolovat, než byl pan Dimun, pan Tvrdík a pan Langer. Je třeba, abychom v tomhle skutečně si myslím trošku zlém období politicky pro naší zemi si uvědomili, že žádná z těch stávajících partají se k nám nechovala v uplynulých letech férově a nezacházela s našimi penězmi férově. Příkladů máme X, když dneska pan Rád mluví o mejdanech někde u té zlé vlády, tak mě to nedá si než vzpomenout na báječný mejdan v ČSA, když nastoupil ten pan Tvrdík a dovedl jí do hluboké ztráty. Dokud se tady neobjeví v té zemi první politik, který řekne, mně se vyplatí tu funkci položit, když mě u něčeho chytili, tak se nic nezmění. Děkuju. Takže. Já moc děkuju. Dneska jsme tedy, jak vidíte, diskutovali o umění grilovat. My jsme si to tady konkrétně ukázali. Myslím si, že je škoda, že se hodně naší energie právě věnuje na grilování a možná i přepalování některých kousků, aniž bychom byli schopni rozřešit ty, které byly dobře a které byly špatně ogrilovány. Já tímto končím, dáváme si pro ty, kteří k nám chodí pravidelně, dáváme si divadelní prázdniny přes léto, takže se uvidíme až v září, užijte si léto a snad v září bude lépe.